Takže vás zdraví opět Syrouš.cz a vítejte u třetího dílu první série Let's Play z Minecraftu singleplayeru. A v minulém díle jste viděli, jak jsem si enchantil ten krumpáč a natěžil jsem si obsidián, diamanty a udělal jsem si enchant table. Je to tak zhruba hodina, co jsem ho dotočil, možná díl. A teď točím další, protože jsem opět pokročil. Natěžil jsem si obsidián, tady v mém obsidiánovém dole, který jsem si teď vytvořil pomocí vody a lávy. A pak jsem si vytvořil ložnici, říkal jsem to nebo ne, nevím, ale rozhodně si postavím nether portál, takže jdeme na věc. Jako první si vlezeme do našeho domu. Mluvám se, jenom jsem zkoušel, jestli mi to jde do všech repráků ten zvuk. Ale teď jsem nedával pozor a spadl jsem dolů, no, to je paráda. Takže jdeme domů teda. Domov už je tamhle za tím za tím stromem. Au. Je v té skále vlastně. Se mi to nějak pomalu načítá. To mi nikdy nedělalo. Takže si vejdeme do našeho domu. Nebo spíš takového bunkru. A tady teda je ten, jak jsem ukazoval. A tady je moje ložnice. A tady dozadu bude místnost s nether portálem a s brewing standem, až pak seženu. Takže rovnou vykopeme místnost. Takže takhle to dokopem. Mám ten krumpáč na ten efficiency, tak už to jde dobře, poměrně. Rozhodně teda rychlejc, jakože než normálně, no prostě, že. Jdeme si pro kamenný cihly. A půjdeme nahoru to vyskládat. Nejsem si jistý, jestli to bude stačit teda. Tak a máme portál, který teď doděláme, že tam dáme ten
No a škrtání a bude to hotový. Co ono se na to všechno potřebuje? Jo, ten. Z gravelu, jak se to kope. Takže budeme muset někam pro to zajít, no. Já teda nevím, kde tady gravel je. Takže budeme chvíli hledat. Jinak bych se chtěl omluvit, že v minulých 2 let's playích byl slyšet zvuk vlastně vpravo, jenom vpravo. Měl jsem nějaký komplikace s tímhletím mikrofonem, protože je strašně starý a můj nový headset se mi rozbil, takže ho musím dát do opravy, takže zatím používám ten mikrofon. Já nevím, kde to bylo, ale vím, že tady byl nějaký ještě důl malej. Ale ještě se zabiju, ne? Pardon. Tamhle jsem dal ty sugarcany, to myslím, že už jsem do videa taky nedal. Máme tu gravel. Takže zkusíme vykopat ten křemen. Paráda, máme křemen, takže super. A rovnou se koukneme do netru. Dojdeme pro glowstony. Teď si tady doděláme zbytek, co chcem. Tak a máme hotovo, ještě pak nahoru dám hladký stone. Těch bude potřeba, tak já nevím. Dáme jich 13, 14, 15. Ne, ty vole, tak 20. Sem nahážeme matroš. Jo, jenom tohle si vezmu, tohle si vezmu, tohle si vezmu. A sem půjde uhlí. Sem půjde redstone a
Obsidian. Ten dáme sem. A materiál sem. Tak a vzhůru do nedru. Jo, ještě ty dveře. Tak jo, jdeme je tam dát a takhle budou. Teď si vlezem a můžeme vyrazit do nedru. Já si tam rovnou hodím waypoint, jakože spawn. Bude se jmenovat portál. A můžeme vyrazit prozkoumávat Nether. Chtěl bych co v nejbližší době najít Fortress, protože tam jsou ty Blaze rody. Tamhle je kvarc. A je ho tu docela dost. Jsem vlastně v 1.5.2 ještě v Netheru nebyl, takže jsem tu poprvé. A hele, další kvarc. Myslím, že je to křemen, teď si nejsem úplně jistý. Jakože do českého překladu by to měl být teda křemen. Tyjo, nikde žádný Fortress. To budu muset někdy prozkoumat asi pořádně. Koukám, že ten kvarc pěkně XP. Takže se koukneme, vezmeme ještě tamhle ten. Já fakt nevím, kde by mohl být nějaký ten Fortress, tady prostě vůbec nic není.
Vlastně na mapě se mi to vůbec neukazuje. Já myslím, že tady prostě to jen tak nenajdem. Že to bude někde dobře skrytý. Ty vole, já tady málem natáh bačkory, ty vole. Kurva, ještě tady chcípnu do prdele. No, tak já myslím, že se zase vrátíme, protože tohle nemá cenu to tady hledat. Aspoň vytěžíme ten kvarc, protože to fakt dobře XP. Takže už máme přes tak. A máme 18. level, to je fakt brutalitní. To si myslím, že mi zatím stačí a ani nevím, na co to použiju, možná na ten. Takej ten beacon, nebo já nevím, co se z toho sakra vyrábí, kvarc. Ne, z toho si vyrábí ty sloupy dobrý, ty vole, já už vím. Tak to možná využiju, ještě uvidím. Ale spíš se mi to hodí na to levelení, no. Ještě teda kouknem sem. A vezmeme si ty glowstone nějaký. No, už točím celkem brutálně dlouho, já si myslím, že už přestanu. Co budu dělat mimo let's play? Určitě se nějak vyexpím. A pak se ještě uvidí, dokončím asi enchanting a tak. Takže se uvidíme u dalšího let's play, takže já vás zdravím, mějte se a sledujte nás. Čau.